Podnikatel roku, to je nejprestižnější světová soutěž, která vzdává hold výjimečným osobnostem na poli podnikání. Soutěž byla založena ve Spojených státech amerických v roce 1986. V České republice se koná od roku 2000. Uzávěrka přihlášek letošního 18. ročníku soutěže Podnikatel roku České republiky je 21. října. Našimi hosty jsou vítězové ceny ČT Podnikatel roku 2016. Radana Valdová, Jiří Val, dobrý den vám přeji oběma. Dobré ráno. Za jaký obor podnikání jste dostali ocenění? No, to ocenění není za podnikání, ale je vlastně za podporu kultury. Čili my jsme byli nominováni za podporu kultury v rámci několika projektů. Tím největším projektem byl projekt, nebo je projekt Umění ke svobodě. Ten vznikl už v roce 97 vlastně, nebo byl iniciován vlastně těmi hroznými záplavami na Moravě, kdy jsme se dostali do kontaktu s dětskými domovy a přemýšleli jsme potom, jak vlastně těm dětem pomoct, jak jim, jak vlastně do určitý míry potlačit ten špatný vliv toho, té kolektivní výchovy, a došli jsme k názoru, že takovým výborným prostředkem k tomu může být právě umění. No, tak to byl největší projekt, pak byla řada projektů týkajících se podpory divadel a já nevím čeho všeho. Bylo jich prostě mnoho. Čili ono, tu cenu, kterou my jsme dostali, to je cena vlastně za podporu kultury, za podporu dlouhodobou a takže my podporujeme vlastně, nebo snažíme se podporovat 25 let, tak asi za to jsme byli. A vlastně jsme byli první, protože v roce 2016 Česká televize ve spolupráci s EY vyhlásila tuto cenu, takže jsme byli jakoby teprve první ročník této soutěže v rámci EY soutěže Podnikatel roku. Co je tou cenou? Nějaká soška, nebo nějaká prestiž, nebo nějaké finanční ohodnocení? Ano, tou cenou je krásná plastika ze studia Najbret. Ze studia Najbret a moc pěkná, ano, je. A diplom. Jak byste k té soutěži vlastně se dostali? Sami jste se přihlásili nebo někdo vás nominoval? Jaká byla ta vaše cesta? My jsme byli nominováni, pokud vím, tak jsme byli nominováni Janem Školníkem z Broumova, se kterým jsme dělali úžasný projekt v Broumově. Jednou z těch našich kulturních velikých akcí je ten známý projekt Orbis Pictus Play s Petrem Niklem. Tak tam jsme s Honzou Školníkem samozřejmě navázali velmi blízké přátelství a Honza usoudil asi, že jsme hodni takového velkého ocenění, tak nás nominoval. Pak probíhal ten proces vlastně vyplňování dotazníků. Vy musíte přijmout tu nominaci, to znamená, rozhodovali jste se, jestli vlastně člověk tím pádem se zviditelní, což je fajn. Na druhou stranu, když nevyhraje, tak jde vlastně tak trochu z kůží na trh. Zvažovali jste různé varianty toho, zda tedy tu nominaci přijmout? Určitě jsme zvažovali a pak jsme si řekli, že vlastně je důležité, když se do společnosti přinášejí pozitivní příklady, takže jsme s tou kůží na trh nakonec šli, protože říkáme, že to je taky součást té kultury. Co tedy následovalo? Přijali jste nominaci, vyplnili jste různé formuláře, co následovalo? Přijali jsme nominaci, vyplnili formuláře, tam samozřejmě důležité také zdokladovat tu finanční podporu, který náš podnik těm projektům celých 25 let dával. Takže poté jsme byli vyzváni, že pro nás přijede auto na Žofín, tak z toho jsme vytušili, že asi jsme se dostali v tom výběru do toho užšího výběru. A pak už jsme si jenom užívali. Jaké bylo setkání s porotci? Setkali jste se s nimi potom na Žofíně třeba v rámci toho slavnostního večera? Řekli vám ještě nějaké svoje konkrétní osobní postřehy, komentáře k vašim projektům? To ani ne, protože ten večer se týká opravdu především Podnikatel roku, který se organizuje od roku 2000 v České republice, takže ta náplň byla tak bohatá, že na to tam nezbývalo moc času.
Zajímá mě ještě, jak fundovaná je ta porota. Vnímají sedět vlastně ti vítězové z předchozích ročníků? Vy jste byli osloveni a budete sedět jaksi jako porotci v tom letošním ročníku? Já ne, moje paní, ano. Ano. Co to obnáší být porotkyní? Být porotkyní obnáší setkávat a teď zatím vlastně posoudit, uvědomit si přesná kritéria a čekat na nominované, který zatím se vlastně neposuzuje, protože čekáme, až bude uzávěrka těch jednotlivých. Ano, to jsem říkala, ta 21. října, to znamená, už zase tolik času není. Jaká jsou kritéria? Měla jste už jaksi možnost nahlédnout třeba do toho minulého rozhodování poroty. Co vlastně vy budete jako porotkyně zvažovat? Bude se určitě zvažovat společenský přínos, bude se zvažovat odvaha podnikatele, bude se zvažovat, jakým způsobem ten projekt byl vybrán, jestli je to dlouhodobý projekt, jaký má dopad. Nemusí to být ani jenom finanční podpora, může to být i materiální podpora podnikatelů, čili ten okruh je velmi široký a v letošním roce jsme si usnesli, aby kultura nebyla vnímána pouze jako umění, že součástí je mnohem širší záběr, že kultura nás obestupuje všude, že kultura je architektura, kultura jsou ekologické projekty, kultura je vnímána, jakým způsobem se společnost k sobě chová, čili ten přesah je veliký. Samozřejmě umění jako takové zase zjemňuje společnost, takže určitě je tam mnoho možných nominací, tak se budeme těšit na krásné projekty. Jsem říkala už v úvodu, že se jedná o mezinárodní soutěž. Existuje tedy i světové finále, které se tedy netýká té ceny, kterou vy jste dostali, ale ceny podnikatel roku, to znamená ten, jak si ten, kdo vyhraje tu soutěž, jak si úplně, jak se ten hlavní vítěz, ten jede potom na nějaké finále, každý rok je v Monte Carlu. Ten je každý rok v Monte Carlu, je to prostě úžasná věc a určitě úžasný zážitek pro každého, kdo se tam dostane. Ano. Já vím, že vy jste už na úvod řekli, že vlastně v pravém slova smyslu nepodnikáte. Nicméně, co to obnáší? Podporovat kulturu v České republice takovým způsobem, jako to děláte vy, dlouhodobě. Nějaké rady pro, řekněme, mladé začínající podnikatele v tomto oboru? No, v tomto oboru, jako myslíte v tom oboru podpory. No, tak, to znamená, tak, musíte se orientovat v grantech? Určitě, nebo, jako určitě uvědomění si, že kultura má smysl, nebo může se rozvíjet jenom za předpokladu, že je svobodná. A aby byla svobodná, tak skutečně musí být podporována. A vlastně každý podnikatel by si měl uvědomit, že vlastně to prostředí, je-li kulturní, ve kterém podniká, takže se podniká daleko lépe. No a ta svoboda, ta podpora samozřejmě souvisí velmi často, nebo možná klíčové pro podporu, jsou právě finance, takže to si nebudeme zastírat, ale velmi mnoho projektů prostě by nebylo možno realizovat, kdyby tu finanční podporu nemělo. Čili to uvědomění si té podnikatelské sféry, že budeme dobře podnikat, když budeme žít v kulturní společnosti, to je klíčové. Já vám oběma moc děkuji za návštěvu, ještě dodatečně gratuluji tady k tomu ocenění za rok 2016, ať se daří i v té porotcovské roli. Díky moc. Děkuji. Na shledanou.